Praze v Dejvicích se objevilo zcela nové centrum, které stojí za pozornost. K bowlingu jsem se dostal v roce 2002, kdy jsem se společníkem začal provozovat provázkový bowling ve Vysočanech. V březnu loňského roku jsem našel tady prostory v budově ČVUT a tuším, že v červnu nebo v červenci jsme začali stavět. S designem centra mi pomáhali odborníci, ale de facto spoustu nápadů už jsem měl připravený dopředu. Vychází z dispozice těch prostor pro tu hernu, protože umístit 6 drah není jednoduchý. Chtěl jsem udělat vzdušný, pěkný, moderní bowling a doufám, že se nám to povedlo. Tady se snažím už trošičku přivést lidi k tomu poloprofesionálnímu, polozávodnímu hraní, takže hrajeme tady nějaké soutěže pro ČBA a ABLka se tady hraje pochopitelně. Odpoledne máme často výuku bowlingu s trenérem. Máme už tady vyhlídnutých několik talentů, takže od podzimu bychom se chtěli začít s naším domácím trenérem věnovat výuce žákovského bowlingu. Propojení bowlingu s biliárem se ukazuje jako zajímavé a pro návštěvníky přitažlivé. Tato oblast Prahy patřila k bowlingově chučím. To se nyní díky Bowling and Billiard centru změnilo. Rovněž možnost zapojení se do turnajů pro smíšené dvojice amatérských hráčů jistě najde své zájemce. Dostupnost centra je opravdu výborná.